Nazdar lidi, zdarec ranec, je tu český vidlák a vítejte u tohoto pokračovacího let's play na naši hru Poklad krále Xopotla. No v minulém díle jsme získali klíč. Prosím vás, zapomněl jsem říct, že ti z vás, který ještě nemáte odběr, tak to je veliká chyba, protože tady se dozvíte kompletní návod na tuto hru, takže určitě dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl a my pokračujeme v našem návodu. No, co teď my potřebujeme, to už jsme byli, je ten klíč, který je tady třeba. A to je poslední klíč, si myslím, který už potřebujeme a teď nás čeká finální bitva s ošklivým, hnusným pavoukem. Tak jdeme na to, pojď ty kryso, poslední dva pavouci v tomto kole, tak pojď ty svíňo, se kryješ, co? 8 násobek 7, pojď. 6 x 8, 35, 2, 0, je to tam. Máme 12, 12, je pro jistotu, si doplníme životy, abychom nepřišli k újmě a máme tu zlatou sošku, výborně, získali jsme všechny 4 sošky, což je úplně úžasný a jdeme hezky zpátky, jak se tomu říká, zpátky do našeho mauzolea, kde musíme zadat všechny ty sošky, abychom mohli jít dále. Tady máme zkratku, podívejte na chodbičku, výborně, výborně. No. A teď půjdeme nahoru. Tak. Doufám teda, že je to zkratka, protože jo, jsme tady. Tak, je to tady, jdeme nastavit sošky. Modrá, zelená a poslední je růžová a prd, otevřelo se nám to. A co se stane dál, to nikdo neví. Oh shit, jsme v dalším levelu, co se asi stane, víte co, nebudeme ukončovat díl, by bylo moc brzy, musíme zabít krysu a sehnat 4 pejsky. Dívej se na ty krysy hnusný. Vošklivý. 10, to je 5. A 2. Výborně. Tady musíme zase zmáčknout nějaký ty. Jejda, mane. To je zase level. Sejmi krysu. Na provázku. Tak, teď zase 4 pejsky. Podle toho, kam půjdeme. Tak půjdeme teda jako první sem. Zvolili jsme cestu tudle. Dívej se na ty lepkouny, vošklivý, hnusný. A musíme na to přijít. Tohle bude asi masakr. Protože koukej se na to, jak to tady fajruje. Musíš to zmáčknout. A rychle předtím zdrhnout. A ono se vypnou ty ohně. A jdeš dál prostě. 8x. Shit. Jej, damane, já neumím počítat, jsem měl 5. Jo, lepka, dívej, ty krásu lepka, normálně, jak tam lítá, tak to je hustý. Dívej se, kostlivec, hnusnej, mazlavej. No, to nevadí, jak to zkusíme, zatím na nás, pomoc, já se ho bojím. Tak, zabili jsme ho výborně, výborně a pesky zpátky. 9. Kdo mlčí, je medvěd. Máme lektvar. Dobrý, získali jsme lektvar, ten se taky hodí. Nikdy nevíte, která svině na vás vyběhne a bude útočit. Nikdy to prostě nevíte. Ale tak jenom, abyste to věděli, nikdy to prostě nevíte. A teď musíte pokračovat tady. Prostě to udějte úplně stejně jako já a bude všechno v pořádku. Jo, takže dívej se na tu kostru svině jedna, jak fajrujou jí tam oči. Jo, to a máš z ní modrý klíč, perfektní. Ajajaj, tady je to zase nějaký uzamklý. No a pak tou cestou musíme zase hezky zpátky. No, tady je to uvězněný. A tady, pozor, tady máme hlavolam, který musíme rozluštit. Pozor,
takže to bude velmi, ale velmi nepříjemné luštit, takže ukončujeme tento díl, dejte like a odběr pro více videí a já se na vás budu těšit zase příště. Český vidlák vás zdraví a nikam neutíkejte. Tak se mějte a čau.